Zdravím tě, drahý člověče. Děkuji, že jsi našel čas na spojení se mnou. Už dlouho jsme se neslyšeli, ale vím o tobě vše. Sleduji tě každou vteřinu a nespouštím z tebe nit vědomí, která nás propojuje. Nikdy jsem tě neopustil. A nikdy to ani neudělám. Vždy dodržím naši úmluvu tak, jak jsem slíbil. Dnes jsme tady spolu, protože jsem si tě zavolal. Zařídil jsem, aby ses připojil a poslechl si mé poselství. To, že tady teď sedíš a posloucháš, není náhoda. Je to souhra mnoha událostí, které tě dovedly do tohoto okamžiku. Možná si některé vybavíš. Možná tady sedíš, protože jsi změnil svůj časový rozvrh a kalendářní plán. Nebo si myslíš, že jsi toto povídání pustil náhodou? Nebyla to náhoda. Zavři oči a dobře poslouchej. Mám pro tebe důležitou zprávu, která ti promění tvůj život od základu. Změní vše, co jsi doposud dělal, tvořil a viděl. Mám pro tebe zprávu, která tě vymaní ze zhluku dosavadního života. Nadechni se a vydechni. Pořádně se nadechni, ne to tvé obvyklé plytké nadechnutí. Dej si záležet a pošli svým buňkám skutečně čerstvý vzduch. Budou jej potřebovat. Čeká je veliká práce. Několik dní teď budou přeprogramovávat tvé tělo, až se dozvíš to, co ti teď řeknu. Tvé buňky budou teď mnoho hodin nadšeně dřít, aby změnili tebe. Tebe, můj milovaný. Nádech. A výdech. Proudy vzduchu zásobují každičkou tvou buňku. Vidíš, jak každá z nich hltavě poliká? Oni ví, že je čeká práce. A tak jim dopřejí vzduchu do zásoby. To je to poslední, co po tobě žádám. Protože ti dávám dovolenou. Děkuji, že jsi tak usilovně pracoval. Děkuju, že jsi se tak neohroženě narodil do tohoto světa. Vím, že to nebylo vůbec lehké. Od samotného zrodu si musel překonávat neuvěřitelné množství těžkostí, které sebou hmota přináší. Sledoval jsem každý tvůj krůček a žasl nad tvou neohroženou houževnatostí. S neuvěřením jsem polikal slzy dojetí nad tím, jak znovu a znovu vstáváš po tom, co jsi padl. Plakal jsem s tebou nad každou tvou velikou ztrátou. Ano, i tehdy jsem s tebou byl, můj milovaný. I tehdy, když to bylo nejhorší, jsem tě hladil po vlasech a doufal, že přes tu hustou hmotu ucítíš aspoň stín mého doteku. Ty jsi se tak moc snažil. Tak jsi chtěl být pořád lepší a lepší. Divil jsem se, proč si toho tolik zazlíváš, když se vše děje, jak má. Ty jsi to už tehdy zvládal na jedničku. Děkoval jsem ti slunečními paprsky. Motýlem, který si sednul na tvou nohu. Chutí, která tě překvapila. Větrem, který si na mostě pohrával s tvými vlasy. Úsměvem milého člověka. To vše byla slova díku, které jsem ti vyjadřoval den co den.
ty jsi chtěl být ještě lepší. Uvěřil jsi totiž, že nejsi dost dobrý. A já tě teď moc prosím, uvěř už, že jsi pro mě ten nejlepší. Že vše, co jsi doposud udělal, bylo dokonalé a naplánované. Každý váš pozemský nezdar, který tak nazýváte, je diamantový střípek do kruhu dokonalosti. Nikdy jsi nepochybil, nikdy, rozumíš? Není to možné. Tvé buňky teď potřebují další vzduch. Nadechni se a vydechni. Dech je dopravce mezi mnou a tvým tělem. Dýchej, milovaný, dýchej. Doprav mě do každičké své buňky. Dávám ti zaslouženou dovolenou za tvou úžasnou práci. Vykonal jsi už, co jsi měl? Tvůj záměr, se kterým jsi zde přišel, je naplněn. Odteď máš volno. Tvůj nadcházející život už je předplacený a zaplacený. Nestarej se o to. Budu ti posílat výzvy a radosti tak, aby následující pobyt na planetě už pro tebe nebyl těžkostí. Cokoliv si zamaneš, ti splním. Nemám problém splnit ti cokoliv. Doteď jsem musel některá tvá přání filtrovat, protože se neshodovala s tvým záměrem duše. Nechtěl jsem, ať jdeš zbytečnými zákrutami a prodlužuješ tak své trápení. Proto jsem nemohl splnit vše, oč si žádal. Ale teď už je to na tobě. Máš dovolenou a na dovolené si můžeš dělat, co chceš. Dávám ti tím i velkou odpovědnost, ale nemusíš tam pouštět strach. Stále budu ochraňovat celek a nemohu ti dovolit výstup z harmonie. Dávám ti však mnohem větší svobodu tvořivosti. Naplň se! Udělej si radost! Co by si spřál? Co ode mě žádáš? Žádej! Miluju, když žádáš! Mohu pak skrze tebe zažívat. Děkuji, že mohu. Miluju, když skrze tebe mohu prožívat. Dej teď prostor svému tělu a mysli, aby se s novou situací vyrovnala. Zítra se vzbudíš a budeš si mě možná muset poslechnout znova nebo připomenout, co jsem ti dal. Nevadí, to není špatně, je to proces. Hmota je hustá a musí se to teprve naučit. Ale garantuji ti, že se v tobě stav dovolená brzy ukotví natrvalo. Miluji tě tak, jak si ani neumíš představit. Děkuji za tvou lásku. Moc si tě vážím, milovaný. Vstávej. Jsi nový. Vstávej.